co je důležité, my se to musíme dotknout, je vaše členství v KSČ. Protože vy jste řekl v nějakém tom rozhovoru, že vlastně do strany jste vstupoval hlavně tedy s tím, že to případné členství vám v tom pomůže, že se vám podaří i díky tomu, ne proto, ale i díky tomu se skutečně do toho prostě vám dostat. Ale na druhou stranu, pane generále, přeci vy jste musel vnímat jakoby to prostředí. Já jsem ve Vyškově, když jsem tam byl jako Španěl takzvaný, a naštěstí pouhý dva měsíce, no tak to byla strašná pakárna. To bylo jako neuvěřitelná pakárna. To byla komárna, která je opravdu nejvyššího charakteru. A mě rád, když možná za 20 000 vojáků nebo kolik, a byli tam i lidoví milicionáři, studovali tam příslušníci veřejné bezpečnosti. V tom jste nějakým způsobem fungoval a že to jste přeci jako musel nějakým způsobem přeci jako vnímat tu realitu. Jako. Jak jste vnímal jakoby, tu společnost? Jako předpokládám, že jste do té doby vůbec nemohl slyšet jména jako Milada Horáková, nebo Václav Havel, nebo Vaculík, prostě Tigrit a tak dále. Je to tak? No, já musím říct, že asi bylo najdý se domnívat, že třeba vojenská gymnázia a vojenské vysoké školy byly nějakým prostředím alternativního myšlení, to rozhodně ne. Byl to spíš takový skleník a v tom horším spíš. Takže já pokud jsem slyšel jméno Milada Horáková, to ano, ale vlastně v souvislosti, kterou tehdy režim chtěl, abychom znali. Ale že bych věděl něco víc, to ne, protože ti, kdo věděli, tak se možná vyjadřovat nechtěli a v těch knížkách a učebnicích to prostě bylo psáno tak, jak to tehdy režim chtěl. A musím říct, že asi tak jako mnoho mladých kluků, tehdy jenom mladých lidí obecně, když já jsem žil hlavně mezi klukama, tak ta politika vůbec mě nezajímala. Protože byla natolik povrchní, všechno bylo dáno, vlastně nebylo moc o čem se bavit. A že by se vedly nějaké diskuze o závěrech sjezdu strany, no tak to asi moc ne. Všichni jsme se tehdy učili předměty, jako byl vědecký komunismus, politická ekonomie, co to ještě bylo to další, dějiny, marxismus, leninismus. Všichni jsme si to dělali zápočty nebo zkoušky, ale že by do toho někdo nějak hluboce pronikl, to určitě ne, ani jsme se o to moc nesnažili. Prostě jsme to chtěli mít takhle rychle z krku a dělalo se to většinou ty zkoušky tak, že člověk se naučil nějaký vytučněný pasáže a pokud je tam dobře odmemoroval, tak měl zápočet nebo zkoušku a bylo hotovo a šlo se na další předmět. Ale když potom jsem se blížil ke státnicím, tak můj vedoucí učitel tehdy říkal, podívej se, jsi sice ve studiu, nejlepší ve skupině, společně s Karlem jsme se o to prali taky, ale to ti samo ještě nezajistí místo prostě. Takže když budeš chtít mít jistotu, tak si aspoň podej přihlášku. Jistě to neudělám, podívej se, mají tady stejně skoro všichni. Takže to udělej, ať máš jistotu, že se tam dostaneš. No a já jsem to tehdy bral víceméně tak, že tím nikomu neublížím, ani tím jako nevznikne žádná velká změna, tak jsem si podal přihlášku v tom někdy březnu, kdy to bylo 83. A po dvou letech automaticky, pokud člověk mezi tím nespáchal nějaký trestný čin, tak byl převeden z kategorie kandidáta do kategorie člena. To už jsem byl v Prostějově a vlastně pod roku 85 do roku 89 jsem byl členem. Já jsem to nebral jako nic, za co bych se tehdy měl nějak stydět, protože, jak říkám, v tom prostředí a zvlášť u výsadkářů byli ve straně skoro všichni. A to neznamenalo, že jsme to brali nějak ideologicky, protože v téhle rovině asi uvažovali možná jenom politruci a mnozí z nich stejně povrchně, protože to prostě pro ně byla jenom práce. Ale mezi velitelem a si nespomínám na nikoho, kdo by to nějak prožíval. Takže jsme to prostě brali jako součást prostředí, kterým jsme žili a nějak jsme to neřešili.